Ahoj, pro dnešek si uvaříme hovězí polévku s máslovou zeleninou a celestinskými nudlemi. Je to polévka jednoduchá, tak doufám, že vám zpříjemní den, tak jako mě. Na přípravu. Máme tady kořenovou zeleninu, celer, mrkev, petržel, máme tady kukuřici bez nálevu, máme tady máslo, petrželku, která se vloží do hotové polévky. A na přípravu celestinských nudlí není to žádná věda, prosátá hladká mouka, polotučné mléko, vejce, trošku soli na vychucení a na vychucení polévky hovězí bujon. Tak jdem na to? V hrnci rozpustíme máslo. Přidáme kořenovou zeleninu. Po chvíli restování zalijeme vodou, přidáme, rozpustíme hovězí bujon a ke konci kukuřici. Vše vaříme 25 minut, až bude zeleninka měkká. Tak, zeleninka orestovaná. Vůbec se nebojte vařit na másle, protože polévku to krásně obohatí a provoní. A přidáme vodu, hovězí bujon. Ke konci varu do polévky přidáme máslovou kukuřici, která je již měkká, takže není potřeba ji vařit nějak dlouho. Bujonek jsme krásně provařili a můžeme stáhnout z horka a nechat ho krásně odpočnout, aby se nám suroviny pěkně srovnaly. Připravíme si celestinské nudle. Do skleněné mísy si rozbijeme dvě vejce. Přidáme trošku mléka. Všechno důkladně promícháme. Je to v podstatě stejný jako palačinkový těsto, akorát nepřidáváme cukr, ale vychutíme to pouze solí. Přidáváme prosátou mouku. Takové říčí těstíčko. Ještě trošku. Vždycky je lepší si konzistenci těstíčka vyzkoušet čufánkem. Nebo naběračkou, sběračkou, jak říkáte vy v Praze, my říkáme šufánek. Já myslím, že to je přesně ono, že to je perfektní. Tak můžeme smažit. Palačinky nevadí, když budou trošku s nějakou dírkou, protože stejně je budeme do polévky krájet, takže to není až tak úplně na škodu. Po vychladnutí palačinky si nakrájíme a můžeme vložit do polévky, petrželku a máme hotovo.